Ahoj, zdraví vás vaši evangeličtí faráři. Karel a Jakub. Dneska to bude zase o Ježíši a bude to drsný. Trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Jo. Z minulého dílu víte, že Ježíš své současníky dost štval a tak se někteří rozhodli, že ho zabijí. Židé byli tehdy okupováni Římskou říší, to bylo něco jako protektorát Čechy a Morava. O rozsudku smrti mohl rozhodovat jenom ten protektor, tehdejší správce provincie, ten se jmenoval Pilát Ponský. Jo, to je přesně ten, který založil Pilátus. Ježíš založil trošku jiný spor. Ježíš nejvíce štval židovský kněží. Ti ho nechali zatknout na Velikonoce a obvinili ho z toho, že uráží Boha, hlavně tím, že o něm mluvil jako o svém tátovi. Aby to nebylo málo, tak ho ještě k tomu zradil jeden z jeho učedníků, ten se jmenoval Jidáš, a až potom ho přivedli na Velký pátek před Piláta. Ježíš byl před Pilátem obviněn z vlastizrady, tím, že sám sebe prohlašuje za krále. A tím se staví i proti císaři. Pilát ho z té vlastizrady osoudit nechtěl, ale jelikož byl pod tlakem těch židovských kněží, že by bylo zase nějaký další povstání a že by hrozila zase nějaká válka, tak radši Ježíše poslal na popravu. Předtím ho ale nechal zbičovat. Ukřižování je docela běžný, ale dost krutej způsob popravy. Ten člověk se na tom kříži pomaličku dusil pod vlastní vahou. A prosím vás, křižovali ho do zápěstí, ne do dlaně. Pokud vám to ještě nedošlo, tak na krku si nosíme popravčí nástroj. Kdyby Krista utopili, tak nosíš tady na krku akvárium. Na kříži se normálně umíral i několik dní, ale Ježíš na kříži umřel docela rychle. Z evangelií se dočítáme, že to trvalo jenom 3 hodiny. Pak ho jeho nejbližší přátelé a rodina sudali z kříže, zabalili do plátna a uložili do skalního hrobu, který pak zavalili kamenem. Ježíše popravili jako úplně obyčejného zločince, ale přeci jenom ta jeho poprava měla takový special význam. A tím bychom chtěli fakt udeřit hřebíček na hlavičku. Ježíš se nabídl Bohu jako oběť za lidský hřích. Můj syn se vydal jednou na zemi. Nevím, co jste mu vy lidé udělali, ale od té doby je jak vyměněný. Ve videu o hříchu jsme si řekli, že hřích je něco jako dluh vůči Bohu, že je to nějaká bariéra, která nám brání k tomu být v upřímném vztahu s ním. Co jsme si ale neřekli, že člověk to nemá z čeho zaplatit. Židé mohli symbolicky ten svůj dluh přinést na nějaké obětní zvíře. Asi znáte všichni, ne, obětního beránka. A Ježíš se rozhodl udělat ze sebe právě tu obětní ovečku. Přijal zodpovědnost za naše hříchy, za ten náš dluh a vykoupil ho, zatáhl ho za nás. Je to něco, jako když doma uděláš pruser a tvůj starší brácha to vezme na sebe. Počkej, jako tvůj brácha tě někdy podržel? Ne, ale můj brácha není Ježíš. Ježíš byl jako jediný, kdo tohle to mohl udělat, protože jako syn Boží neměl vůči Bohu vůbec žádný dluh. Jeho vztah nebyl vůbec nějak narušený. Ježíš zkrátka Boha s člověkem usmířil. Napravil náš vztah. Tak, příště se můžete těšit na Johna Travoltu, tak nás lajkujte, sdílejte. A hlavně se mějte fajn. Čau. Čau. Ráno.